57, 58, 59 a 60. Dělej, rychle, podej mi lopatu. Zlato, můžu se na něco... A teď ne, už jsme blízko, ještě chvíli vydrž, jo? Jo, něco tady je a máme poklad. Cože? Další indicie? No, nesmíme ztrácet naději. Ale kde chceš vzít peníze na cestu, tati? Sakra. No tak, synu, já ti pak koupím novej a mnohem lepší. Já bych se chtěla zeptat... Zlato, teď ne. Poklad už je na blízku, cítím to. Takže tady tohle vložíme sem, jo, takhle to pootočím, no a pak už jenom... Další papír, super. Tak prodáme auto. Už mohu? Později. Sakra, další indicie. Učíme si od banky. Já... Ještě vydrž, prosím tě. Tak prodáme dům? Ty hele, neměla tvoje mátě zlatý zuby? No tak prostě prodáme všechno, co máme. Člověku stačí jenom jedna ledvina, že jo? No, sice už nemáme co prodat, ale nějaké prachy sehnat ještě musíme. Nějaké nápady? Co? To ne, to snad nemyslíte vážně, to odmítám. No tak dobře, no, já se obětuju. Ale slibte mi, že to nikomu neřeknete. Ale musím říct, že sám jsem nečekal, že tolik zaplatí. No tak ještě jednou. No ale teď už fakt naposledy, OK? Naposledy. Tak ještě jednou možná. Ale ne. No, tak. A naposled. Ještě jednou, prosím. Prosím. Tak ale teď už fakt naposled. Ale už. Tak teď. No ale teď, ale fakt naposled. Sakra. Sakra, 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 sakra. Tak já to otevřu, vezmi papír, co tam bude a jdeme dál. Tati, je tu poklad. Co? Namalovaný na zdi. To znamená, že jsme blízko a jinak další stopa. Mám otázku. Podle pokynu musím tohle umístit takhle a spustí se výtah. Funguje to. Vsadím se, že tam bude jenom další indicie. No ale co, no, tak ještě můžeme prodat trenky. Táto, zvládli jsme to. Jo, jsme boháči, jo. A teďka si simík. A už nikdy nebudeš zlobit. Já to věděl, že všechno prodat a úplně se zadlužit přinese svoje ovoce. Tak zlato, teď už se mě konečně můžeš zeptat. No já jenom, že když najdeme poklad a náhodou budeme odřezaný od světa, jak ho pak odtamtud dostaneme? No hele, teoreticky jo, když to přece... Ale my jsme vlastně v prdeli.